será. Pane Bože, uvědomujte si, že máte v pokoji raket? Jsem umělec. Nikdy mě nesuď. Já jsem umělec, Vincente, nikdy mě nesuď. Je veliký umělec, proto ho nemůžeme soudit tak, jak soudíme ostatní. Zachrý biče zpátky. Tak, budu rychlej. Už te komum to š... Víš, že bych to neudělal? Ne. Co uděláš, abych neslepý? Nicméně smrt lidí většinou trošičku zpomalí. Psychotický maniak! Zasloužil bys být mrtvý! Ne.